jen srstou. Dobrý večer, přátelé, tohle to byly štědrická vody, byl to titulný týžineček od souseda. Teďka ještě před hodinou štěkal, je krásně naklepené touto skleničkou, která nám nahradí kladívko, takzvané domlouvátko. Uděláme takzvané techno zkousky. Kousky masa z mrtvého savce důkladně posušíme. Vymačkáme mokrou hádru na podlahu. Majitel této kuchyně je kreten a nemá tady ani paličku